se máte? Zdraví vás Severní vítr 6 liter a máme tady další díl Názoru z gauče. Tentokrát mám velkou čest přivítat dalšího hosta, kterým je Bou. Čau Bou, jak se máš? Ahoj. Čau. Dobrý, co to je? S Bouem jsem vlastně dělal v bývalém barbershopu. Byl to jeden z nejlepších holečů, se kterým jsem se kdy setkal a se kterým jsem měl tu čest pracovat. Jenom v tomhletom dílu, protože Bou nemluví ještě tolik česky, tak se budeme bavit anglicky, nebo respektive budu používat svůj Chenglish, takže to bude takový ty vole, hey man, how are you, ty vole, jak se máš, všechno v pořádku, ale myslím si, že o to bude lepší. Budu do toho trochu se snažit vstupovat, protože jak znám Boua už třeba 2,5 roku, tak vím nějaký věci, který on kdyby třeba nebyl přesně jakoby nedořekl, tak jsem schopný jakoby do toho nějakým způsobem ještě něco přidat, takže to není kvůli tomu, že bych mu chtěl skákat do řeči, nebo že bych si tady chtěl hrát na důležitýho, ale prostě to, co by vás mohlo víc zajímat. Tady jsem si připravil nějaký seznam otázek, kterýmu se budu vracet, protože jinak bych si to prostě z hlavy nepamatoval a chtěl bych to pojmout tak, abyste si z toho vzali vy co nejvíc. Takže právě se nacházíme ve Žďáru nad Sázavou, v ulici Nádražní, kde si Bou otevřel svůj barbershop a tímhletím bych rád ty vole zahájil ten rozhovor. So man, tell me how are you, ty vole. Jo, dobrý. Všechno v pořádku, všechno ty v vole. pořádku, man. So I have a couple questions. I would like to ask you like the first question what I have, why you wanted to become a barber, ty vole. It's a hard question, man. Man, because like just imagine you are in Morocco, ty vole, and you are working as a barber from let's say 15, 16, something like this, ty vole. Yeah, something like this, yes, I start. Man, and why did you decide to be a barber in Morocco, ty vole? Because it's usually there like many people. It's normal job, it's like normal electrician. job. Yeah. It's like the same here, like in Czech, when Okay. everyone working barman, you know. So it wasn't like, you know, I like it, I want to be like this. It was more like, this is the job and I want to do this job. Yes, something like this. Something like this. Something like this. And like, let's say, then with the time you was thinking like, hey, this is the job what I like, or what was your thinking in this time? In first time when I start, Marcos, it Maybe, was for maybe put it a little bit Yeah. closer. Yeah, it's gonna sound better. Thank you. So when I start first time when I did this job, it was for me just like normal for money, yes. And then with time, I was love this job. Like I was start like it, like because of people you have every like time you have like new people, you know. So then I was thinking, or maybe I feel that this is what I. So this is something what I like. Yeah. This is something what you like. So I have like another question. What is the difference between the barber in Czech and barber in Morocco? What is the main reason? Main difference. Sorry, main difference. Main different because barber in Morocco, it's more professional. What I see. Okay. Yes. So they have more experience in more Morocco. experience, yeah, more experience. And in Czech, I see that it start to be more like professional. They start like to be. But it's not on Morocco level. No, it's not Morocco level. So let's say if the like average barber from Czech would like to come to Morocco, he would be like, hey, your cut is shit, like this. Something like this. I will say only with my experience, because when I go to barber here for cutting my hair, he don't say me like I say to him like fade skin or something like this. And when he finish and I see the cut, for him he say me like, you have no good hair. No, it's not my no good hair, man. It may be your hair, it's no good. You know what I mean, Marcos? Yeah. I know. Yeah. Takže Bou teďka vlastně, já jsem se zeptal Boua, jaký je největší rozdíl mezi holičem v Česku a holičem v Maroku. A on mi vlastně už od začátku, když jsem přišel, tak mi říkal vlastně, že i malý dítě ví v Maroku, jak má vypadat prostě správný účes. Tady v Česku jakoby to moc lidí neví a hlavně velký rozdíl je, že v Česku se lidi třeba vymlouvají na to, že ten klient třeba nemá dobrý vlasy nebo něco podobného. A v Maroku tohle to neexistuje. Tam se na to nemůžete vymlouvat, že hej, ty nemáš dobrý vlasy, takže proto to nevypadá dobře. Tam to neexistuje. Jo? Tam je úplně jiný level. So let's say the haircuts in Morocco are much more clean. Yeah, more clean. For my experience, what I see, more clean. Takže v Maroku jsou ty účesy mnohem čistší a vypadá to prostě mnohem líp, je to mnohem líp upravenější. Man,
let's say I wanted to ask about tradition, but we will take another question. And what is the difference? Not between barber, but what is the difference between barbershop in Czech and in Morocco? Different. Like example, like in Morocco barbershop, it's It's like more on street, or is like, let's say, it's not so good interior or not so good chair, or let's say maybe better, or you mean like the different? yeah. What is different? Different. What I see. Like, let's say barbershop, you know the barbershops in Prague, and then if you can see the barbershops in Marrakesh, let's say, what is the difference? Different. If there is some different. If some different, I don't think so, or maybe I don't remember too much because Because once you told me that if we would have this service in Morocco, man, people would love it. they will love it because of the time. Like example, people here in Czech reservation with time. Yes, like there they just come in like just In free Morocco, ticket, there is no reservation. Some of them yes, Okay. but whole of them they don't work in with time. Okay, and let's say this is the main difference, like the reservation. Another different, I remember now, different here what I see in barbershop in Czech, it can be working girl or women or something like. In Morocco, it can't be some women. It's not possible. It's not possible. Or maybe it can be some women like Treba. Some women come in with child or something. She can let the child in shop. But she has to go away. She have to go. It's just like some tradition. It's not Okay. about religion or something like this. OK. Yeah. Já jsem se teďka zeptal vlastně Boua, jaký je rozdíl mezi barbershopem v Čechách, nebo použil jsem Prahu, a jaký je rozdíl mezi barbershopem v Marrakeši. A ten největší rozdíl je vlastně v tom, že tam neexistuje rezervace, tam prostě přijdete a sednete si, klidně čekáte. You once told me that you can even like sit there for 1 hour, 2 hours, no problem. No problem. But no reservation. Jo, no reservation. Takže vy tam můžete vlastně v tom barbershopu čekat třeba 2 hodiny, sedíte, povídáte si s ostatníma lidma, ale neexistuje tam rezervace, to je vlastně hlavní rozdíl. A další rozdíl je ten, že v Marrakeši nebo v Maroku není možný, aby v barbershopu stříhala ženská. Tam je prostě tradice, že to dělají čistě jenom chlapy. Může se stát to, že přijde máma s dítětem, dítě tam jakoby nechá, ale ta ženská musí jít pryč. Je to tam prostě taková tradice, je to prostě čistě pánská záležitost. So, another question. There is another question. What do you like on a barbershop in Morocco, and what do you like on barbershop like in Czech, and what you don't like in Morocco and what you don't like in Czech? So let's start. What you like in Morocco? Maybe let me help you, because once you told me that there is not possible that it would come some woman and she would say like, no, I want to my husband be cut like this, and It's true, man. It's not possible, man. But this is very good, man. Like example, it's not possible. Like man come in and he say you like example. So my wife she want like this one and the kratky. This is man. It's not possible. so this is what you don't like, let's say in Czech, that What there. I don't like in Czech. Yeah, this one I don't like it because like almost what I have like some women come in with her husband and she's speaking. Yeah. I was waiting that he's speaking and she thought, so zkrátit trošičku a necháme další zvuček nebo a on jako ano lásko, jo. Yeah, not And possible. for me it's normal, yes, but I would prefer that he was speaking more and he say me what he like he more, not wife say. Yeah. So this is what they don't have it in Morocco and I like it. This is more. Okay. Yeah. So because of place, man, you know. Takže já jsem se vlastně zeptal Boua, co nemá rád v barbershopech v Česku, a on mi řekl vlastně, že v Maroku neexistuje, aby vlastně přišel do barbershopu pán nebo chlap prostě s manželkou a ta manželka by řekla, jak to má ten chlap mít ostříhaný. To tam prostě neexistuje. Tam ten chlap prostě musí mluvit sám za sebe a není prostě možný, aby se stalo, že si ten chlap sedne, za ním přijde manželka a řekne tak, tady mu to trošku zkraťte, tady mu to nechte delší, to tam prostě neexistuje. And man, what you don't like about barbershop in Morocco? I think
Because of this reservation what we were speaking. Yeah. I like it here more because the time there it's no, but there it's You have a schedule. Yeah. Přesně. Takže vlastně Bo nemá rád na těch barbershopech v Maroku třeba to, že tam přesně neexistuje ta rezervace, že si ty lidi nemůže za sebou neplánovat. And now you can tell me what you like about barbershop in Morocco and what you like about barbershop in Czech. Maybe you told me that in Morocco you like that the man speak for himself, like I want to have it like this. Jo, třeba. And what I like in Morocco, like example, the client come in like example každý týden na stříhání. Jo. It's usually. Jo. Nebo každý every weekend. 4 days he can come in. Or nebo každý weekend, jo. And it's normal. It's normal, jo. Okay. Because he want to look like always fresh. Okay. Fresh. I didn't know it. Tak Bo říkal, že vlastně v Maroku je úplně normální, když ten vlastně chlap se chodí ostříhat každý 4 dny, aby prostě vypadal fresh, což u nás prostě normální není. U nás je normální jednou za měsíc, nebo třeba dejme tomu maximálně 2krát do měsíce. Samozřejmě máte i pár lidí, co chodí každý týden, ale není to tady tak tradiční. And you mean it's only because of the fresh or it's hot outside? So it's not because of hot, because on the winter we have the same, like usually all year. Because the man, he just look like always fresh, like sharp, you know. Okay. This is another question. Another things that the man. Yeah, man, that's fine, man. I forget the word what I want to say you. So, man, that you give him like good work. Okay. He can see it. He know it. Like the Czech here, for my not all of them, but example, you give him perfect work, man, full service, and man, he can see. And he can see it. He can see it. So that's why maybe I'm thinking maybe he don't understand how it must be the haircut, or I don't know what. It's possible, Maybe in Czech it's starting to be better, but it's starting still. to be better. It's starting to be better. Yeah. Bo vlastně říká, že v Maroku ten zákazník dokáže ocenit dobrý servis, jo? Že vlastně ten zákazník hnedka vidí, že má prostě třeba perfektní účes a spousta lidí prostě v Česku tohle to ještě není schopná úplně vidět. And man, what I hear a lot of times is like, the cut is good, but my wife have to say it's good. Yeah, it's perfect. This is true, man. I give him like example. He said when I finish him, tak všechno pořádku, and he say, yeah, I will say my manželka what she will say, and I will say you next time what she say. And next time he come in and so my manželka she say a little bit more shorter or a little bit more. So this is like the last question that the women speak for the men. Vlastně Bo říkal, že přesně to funguje tak, že já se s tím taky občas setkávám, že vlastně ten zákazník vám řekne, jo, účes mi připadá docela dobrý, ale moje žena musí říct, jestli je dobrý. Je to, jak kdyby prostě jakoby ten chlap neměl vlastní názor. Ale já si taky myslím, že je to hodně spojen prostě s arabskou kulturou, kde ten chlap prostě musí být silnej a musí prostě vždycky mluvit za sebe. Jo. Tam to neexistuje tak, že by vlastně mu ženská nadiktovala přesně, jak má vypadat a on by potom šel a přesně by takhle vypadal. Musí to být prostě tak, že ten chlap tam hodně musí být sám za sebe, jinak by v té společnosti nebyl tolik braný. Okay, we can go to another question. In Morocco, you had your own salon. No. And how many people you had in one day, or let's say then in 1 week or in 1 month? Like approximately. Like in one day you had like how many people? Jo, 15 lidí za den. Až 20 lidí za den. It was usually. Jo, usually. And you told me that you had like for one cut you had like 20 minutes. Jo, 20 minut, 15 minut. It was rychle, but no washing hair, nothing. No washing hair, no kulinská, no. So it was like just about the cut. Just about nothing the cut. else. The cut and zatím. Bo vlastně měl v Maroku vlastní salon a vlastně tam bylo normální, že stříhal denně obvykle až 20 lidí. A to bylo úplně normální. And he was cutting like 6 days a week. Jo, 6 days. And just Monday was off. One day off, jo. Takže on stříhal vlastně každý den, kromě pondělí, to nestříhal a obvykle měl kolem 20 lidí denně a na každýho měl cca
20 minut. And you once told me that like you can have after every client like one cigarette and then you can come back. Yeah, and you can come back if you want to, jo. Takže vlastně tam to působilo tak, tam je hodně lidí kouří, takže vlastně si ostříháte jednoho člověka za 20 minut, dáte si cigaretu a jedete dál. Man, how is it with the food, ty vole, when you are working in Morocco? You eat like just a little, man? Just a little, yeah, you can eat like for You half can hour. if you want to. You can if you want. You And can people make will some, wait. Yeah, you can make some pauza and then... OK. Takže vlastně, protože mě zajímá, jak to je třeba s jídlem, když stříháte v Maroku, protože tady vlastně máte jakoby jednu pauzu denně na půl hodiny, dáte si oběd a jdete zpátky. A v tom Maroku prostě, jak nefunguje rezervační systém, tak vy vlastně, když máte hlad, tak řeknete tomu dalšímu zákazníkovi, ať chvilku počká, že se zatím půjdete najíst a ty lidi to prostě respektujou. OK, so, another question. You told me that in Morocco you was like, I don't want to say like famous, but people knew that you have like quality service and they like you. Why do you think that the customers like you so much that you had so many clients in Morocco? Because the people there, they see your work, man. And you can feel that you are doing like perfect work. And these people, they can see another shop, they can't get the same, the quality, what you are given to So them. they can see like your, let's say, fate is better. Yeah, something like this. And you mean is only because of this? Or they like your personality? Like or? personality, they like to speak with you, everything. Yeah. Okay. So they just felt like they felt good. Feel free good with you. Okay. Já jsem se vlastně zeptal Boua. On měl v Maroku svůj vlastní salon a byl tam přímo v Marrakeši a byl tam právě vyhlášený hodně a ptal jsem se ho, za co ho ty lidi vlastně měli nejvíc jako rádi, proč k němu chodili a v Maroku je obrovský důraz na účes. And once you told me, this is interesting, because once you told me, you can be like, you can have a bad character, but if you have like perfect cut, people will like... They will take it, yes. Even you are of no man. Protože třeba u nás to funguje, because man, this is not typical in Czech, because if you are idiot in Czech, people don't come. I know, man. Tam je vlastně rozdíl, že v Maroku může být ten holič úplnej idiot, ale pokud má, nebo jakože je nepříjemný člověk, jo, ale pokud umí výborně stříhat, tak to nikoho nezajímá. Každý tam jde vlastně s tím, že OK, udělej mi super účes a je mi to úplně uprdele, klidně se tvař jak chceš. Tady v Čechách to takhle úplně nefunguje. Jo? Pokud budete idiot v Čechách, tak prostě ty lidi se tam nebudou cítit pohodlně a díky k tomu k vám nepřijdou, i kdybyste měli nejlepší účes na světě. Prostě tak to je. OK, let's say. Man, once you told me that in Morocco is like a little bit more dangerous to cut some people because some people, they can be like under drugs or something like this. They can come and told you like, I want to have a like haircut like let's say with no guard, and another day he can come and he can be like, yesterday I told you I want to have like 3 millimeters and you put everything away. It's true, man, because I was working on some place, like we can say something like no good, some place. And it can be happen to you because someone, he can be in drugs and he don't know what he doing. And so he can be like really dangerous that he can put a knife and man, you can be in danger. But like people, if he know you like you were good and you did some mistake and he was not like so they will stop him, let's say, or something. They will stop himself or something like this, yes. Okay. But if you was like aggressive more with him, he can do something. Okay. Yeah. And you know about some situation that it really happened? I know I had like many situations, but almost I don't remember nothing. Okay. But we like normal. Like okay. Is, it's like usual, nothing special. No, nothing special. Jo. Protože já jsem se vlastně zeptal Boua a on mi říkal, že když měl vlastní shop, tak tam to bylo občas nebezpečný, což se u nás třeba jako nedokážou lidi představit, jo. Ale třeba tam, když přišel někdo, kdo třeba si vzal nějakou drogu nebo něco a řekl vám, že to chce vzít všechno pryč bez nástavce, tak bylo
stávalo se celkem často, že se druhý den mohl vrátit s nožem třeba a říct vám prostě, že on vám včera řekl, že jste to měli udělat třeba na 5 mm a vy jste ho oholili do hladka a chce po vás, abyste to spravil nebo mu dal zpátky jako peníze a díky tomuhle se můžete dostat do hrozných problémů, protože tam se spousta jako konfliktů řeší třeba na ulici, což u nás jako se vůbec jakoby neděje. Jo. Ale zase říkal, že vlastně ostatní lidi vás znají a můžou se vás jakoby zastát a říct tomu chlapovi, že ne, hele, on prostě teď znáš Bouet nebo kohokoliv jiného, že je takovej a takovej a že vlastně je to v pohodě, takže ty lidi se vás můžou zastat. You wanted to say... Yeah, I would say something. It's something happened to here. We was working together, you know, and someone like you can say, tak jak budeme ostříhat, and he say, tak nechám to na vás. Yep. And when you are doing something, and he like a little bit like, what is it, or something like Yeah. It's something happened to you too sometimes, or... Jo. Že vlastně Bou říká, že v Čechách se taky může stát, že vlastně on vám řekne, že to nechá na vás a vy to potom OK, tak to uděláte podle sebe a on pak řekne, ty varo, ale počkej, tady jsem nechtěl až tolik, jako jo, tohle až jsem jakoby nemyslel. Tak se spíš jedná jakoby o takovýhle situace. OK, man, what is your favorite clipper and why? Clipper wall, super taper, Okay. or fader. I don't know exactly. And you like cord one, Man, right? I like it so much. The wall. And why do you like the cord one? Because it's powerful. It's heavy. It's have like many kilos. Okay. So it's make it like perfect work. Okay. Like, You feel like it's more quality, let's more say. quality. It's a little bit more. Have like a little bit more kilo, but And perfect. you don't have a problem with the shoulder? I have it sometimes, yeah. Okay. But I'm happy with it. You like it like this. Vlastně Bou má rád hrozně drátový strojky and it was super taper. Jo, super taper. Já vám ho potom ukážu ve videu. Bou vlastně je pro mě jako vtipnej tím, že on má hrozně rád strojky, které jsou s drátem, protože mu připadají, že jsou jakoby těžší, bolí ho z toho trochu občas rameno, ale připadá mu, že to je prostě víc jakoby kvalitnější ten strojek a má z toho prostě dobrý pocit. Man, and maybe one more question. What other barbers like in Morocco for clippers, let's say? It's almost the same. I had this is Well, in Morocco too, man. It's I know. It's like from And other barbers had the same clipper? Yeah, they have the same clipper almost. Yes. And everyone using cord one. Yeah, cord one. It's the same. Because in Czech, man, almost everyone is using cordless, man. Yeah, without no cable. Exactly. Yeah, this one. Exactly. Yeah. I know because it's not heavy. It's not and heavy. It's easy to work. Yeah. It's true. Takže Bou mi vlastně říkal, že on má rád strojek ten super taper s tím drátem, jak jsem říkal, ale přesně takhle to tam mají i ostatní holeči, že tam se hrozně málo používají třeba strojky bez drátu, teda strojky s drátem se tam používají. A v Čechách naopak, tady skoro každý používá bezdrátový strojky. Jo. Tady to vůbec není jako vůbec nejběžný, že by teďka už ty lidi měli jako strojek s drátem. Jo. Jenom pár jich to opravdu má, ale většina lidí má prostě bezdrátový strojky u nás a zase v Maroku mají většinou strojky s drátem. Tak, dáme další otázku. Man, what was your, let's say, record? Like, how many cuts you had in one day? Like the biggest number of people? Like you mean here or there? Man, in Morocco, man. In Morocco, Because you told me that when was a Ramadan, let's say, Yeah. man, you was working like almost non-stop. Almost, because we have the Ramadan, and the last of the day when finish Ramadan, it must be everyone fresh in the next day. Okay. So it's like celebration, like it's here like the same in Vanoca, So, you know? yeah, I know. Yeah. So how many people, let's say, it can be? It can be 30, 40. Man, 40 even Yeah, possible? but we start like from 9 morning till midnight, 1, 2 at night. Okay, so it just depends about people. Yeah, depends about the people, yeah. Vlastně Bůh říkal, že vlastně když je Ramadán, tak může mít denně až 40 lidí, protože všichni chtějí být prostě ostříhaný, všichni chtějí být fresh a tam prostě pracujete podle lidí. Jo. Tam se nezavírá, jako když se vám chce spát, ale prostě tam se zavírá, když tam nejsou žádní lidi. Fakt tam se zavírá až vlastně, když už úplně padáte na hubu. To bylo vlastně zajímavé, protože tady takovýhle čísla jsou úplně z říše planet. Jo. To by nikdo nevydržel prostě stříhat až na pár výjimek. Zdravím vlastníka. Man, how hard is it to cut in like, because in Morocco you have a lot of sun and you have like 40 degrees outside, man. How let's say, how, I don't want to say heavy, man, but you know, how
easy or how hard is it to cut when outside is 40 degrees? You told me that you have air condition mostly, but how hard is it, Teo? How does it look like? Maybe you see it like it's hard, but for usually you use it from young, so we. For you, it's normal. Yeah, like normal. It's the same here. Like So- when it will be Okay. like colder outside, like Okay. 20 for me, it's like too much, you know. But Okay. we have like the hot one or something like this. Okay. So it's the same. And is it normal to have air condition in barbershop in Morocco? Yeah, it's normal. But Or is- it must be. It must be. It must be because you are working all day, man, and it's 40 degrees Yeah. outside, so. So you couldn't be working Yeah, without it. man. Oh. Takže vlastně je normální v Maroku, protože když je tam prostě 40 stupňů a všechno vlastně okolo je ty vole poušť, všude písek, tak musíte stříhat s klimatizací, jak by se tam samozřejmě chcíplo, bylo by to hrozně náročný. Já jsem si myslel, že jsou i barbershopy, kde to není. Because man, once you told me, and this is another question, I don't have it in my schedule, but once you told me that in Morocco it's not like one barbershop and then man on the other side of the city is another one. But you told me like you have barbershop, another barbershop, another barbershop, another barbershop. It's like street of the barbershops, ty vole. Man, straight of barbershop, man. Je to stejný tady v Česku, ty vole, kebab. Takže man, and it's usual. Yeah, man, normal, usual. And every barber have his client, so and everyone working. Všechno v pořádku. Vlastně v Maroku to funguje tak, že máte za sebou prostě nasekaný barbershopy úplně do nekonečna a je to vlastně normální, protože i když tam nefunguje ten rezervační systém, tak tam prostě čekáte. Man, and how does it work? In Morocco, if the client is like, you are saying like cheating you, if he's cheating you with another barber, ty vole. Man, this is if he will like example that he want haircut today and he don't have time. And that I don't have time. He come to you, man. I want haircut, and you say to him, I don't have time, and he asking you, so I will go to another barber for haircut, but next time I will back to you. So he let you know. Like, are you all right with it? Yeah, and you are all right with him because it's for us like that. It's like relationship. It's like friendship, let's say. It's friendship, and if he's shitting you, you are feel that something, and he know it. He know it, man, and so he come to you. If possible, yeah, I can go for haircut, and next time I'm here with you. Something like because if he's shitting you without his say or something like this, that you can be angry, man. Because it's the client. You know what I mean? Takže vlastně v Maroku hodně funguje to, že vlastně neexistuje, aby ten váš klient chodil k někomu jinému. A pokud vy nemáte čas, tak za váma přijde a zeptá se vás, Bou, jsi dneska v pořádku s tím, že tady máš hodně lidí, já potřebuji ostříhat, nebude ti vadit, když půjdu k někomu jinému a pak je to jakoby v pohodě. Ale tam opravdu říkal, že je to jak prostě vztah dvou lidí, jakoby přátelství a neexistuje, aby prostě váš klient chodil k někomu jinému. Proto jsem i točil to video vlastně podvádí svého barbera. V tomhletom videu to vlastně bylo jasně ukázané, že v Čechách to taky některý holiči jakoby hodně hrotěj. Já si myslím, že my tady nemáme na tohle až tak extrémní tradici. Každopádně samozřejmě všichni jsou rádi, když ten klient se vrací k vám, o tom jakoby žádná, ale v Maroku je to opravdu vztah prostě jako dvou lidí, jo. Okay, let's say another question. What did you teach yourself in Czech as a barber? About service or about behavior, about anything? Is there something you teach yourself? In Czech, I feel like I had like more experience. Okay. Because I had experience in Morocco, because we have different technique. So when I come in here, like I have like the blonde hair, like we usually don't have it there. Okay. Or like the red hair, something You like have this. only black one. Black one. Is almost, usual. Almost. Sometimes you have the blonde one, but not too much. So I had like new technique with the blonde one and this Okay, one. And okay. But something for like this. you, for example, when you are fading, it's much easier to fade blonde hair than the black ones, right? For me now, I prefer everything. But for me, I prefer more the black hair because it's see the fade on him and more clean work. Okay. A já jsem se vlastně zeptal Boua, co se naučil v Česku jako barber. A on vlastně říká, že se naučil třeba stříhat, já nevím, blondětý vlasy, nebo prostě zrzavý vlasy, kvůli tomu, že v Maroku to prostě nemají. Tam mají všichni prostě tmavý vlasy, mostly jako nejvíc jako černý vlasy a má to nejradši, protože na těch černých vlasech je vlastně nejlíp vidět ten fade jako takovej. Tak.
what is the difference between a barbershop in a bigger city as a Prague or Marrakesh, and with a barbershop like let's say in Žďár in a smaller city, let's say? What is the main difference, like bigger city and smaller city? What is the biggest difference? You know, I was working 1 year in Prague there, in the bigger city. And here I come in and almost maybe 1 year I work in Žďár. It's different. Okay. Like example, there in Prague, they have like, I feel that they have like a little bit more experience with barber. They start Okay. like to know, and this is. So here it's like a little bit, yeah. And another things that people here like, they don't want to pay like a little bit more money for in the small city because they usually use. They still think barber is 80 korun. Yeah, přesně. But in Prague, I never have this problem, or maybe. So this is its problem here in the small village when. But I would say it's usual, man. It's And let's say usual, yeah. Ústí nad Labem, man. The same, Same yeah, problem, the ty same. vole, man. If it's more than 300 korun, Yeah. ty vole, it's like, man, are you crazy, ty vole, it's crazy expensive. And man, Ústí, man, 100,000 of people, you know. Here in Žďár is how many, like 20,000, 30,000, something like this. Takže já jsem se vlastně zeptal, jaký je rozdíl mezi barbershopem ve větším městě a menším městě, jako třeba ve větším městě, dejme tomu Praha, nebo ta Marrakeš, nebo Marrakeš teďka v tom nebude, protože tam je to úplně levný, ale budeme brát Čechy, Praha a třeba Žďár, kde stříhá teďka Bou. A vlastně největší rozdíl je v tom, že vlastně v menším městě lidi pořád mají dojem, že by prostě účest měl stát 80 korun třeba, nebo prostě hodně málo peněz, jo? Že tady je to pořád zaběhlý tak, že teď je to jenom o stříhání, jako, jo? Že lidi nejsou vlastně zvyklí platit za dobrý servis, za dobrý účes. Pořád si myslejí, že by to prostě mělo stát 80 korun, když to v Praze, už je ten standard samozřejmě někde jinde, když jste v Praze stříhali za 80 korun, tak pravděpodobně asi nemáte co jíst, jo. Takže tady OK, jsou o něco levnější nájmy, s tím souhlasím, ale prostě lidi nejsou tolik ochotný, nebo mají s tím jakoby pořád problém platit víc peněz i za perfektní účest prostě, jo. Oni chtějí platit i za perfektní účest, chtějí pořád platit prostě málo a nejsou tolik ochotní si připlatit jako třeba v té Praze. Tak, to by byl rozdíl mezi větším městem a menším městem. Man, and I'd say another question, you have like, how to say it, your barbershop look a little bit different. Why you have it like this? Because you have the mosaica, man, and other things. Why you have it? Why you decided to have it like this? I just want to look different, man. Like the salon, because usually when we see here in shop in Czech or something like this, it's almost the same, man. Just open, make zrcadlo, křeslo, Because you a tell jdeme me, na to. for example, you told me that like you had this mosaica in the barbershop in Marrakesh, or maybe something like similar, like the style. The style we have it normal, like in shop, in home, we usually like this, yes. But let's say this is like the Morocco style. Yeah, something like this, yeah. Almost, Okay, yeah. cool. Because you can see the lamp, you know, and like I can see like the mosaica, something like this. Because you are not able to see it like usually in Czech. Man, it's really hard, man. And I have some friend, and he was asking me how you did it. It's not possible, and we never see it like this. But for me, I feel happy with the. Yeah, the man. man. For me, it looks cool too. I never saw it before. Yeah. Man, it takes you like 8 months to do it by yourself. Yeah. It's Sadra, this one. It's almost. It's Sadra. Protože vlastně já jsem se zeptal Boua, proč si zařídil ten barbershop takhle, jak se ho zařídil. On vlastně chtěl mít něco trošku jiného. A vlastně ten styl, co tady má, tak je vlastně hodně podobný tomu třeba, co byste našli v luxusním holičství v Maroku, jako třeba ty lampy, tady ta mozaika, já vám to potom ukážu, jak to vypadá, všechno vám natočím, abyste přesně viděli, o čem mluvíme. Takže chtěl to mít trošku jiný, aby to vypadalo trošku odlišně, což musím říct jako z mýho úhlu pohledu, že jsem mu splnil, ten barbershop vypadá krásně, jo, je to fakt jako super. A něco podobného třeba já jsem v Praze úplně nevěděl. Když se třeba můžete podívat za mnou v tom pozadí, tak můžete vidět nějaký takový ty tradiční anglický prvky, ale je k tomu dodanýho zase jako něco navíc, jo, že to není úplně stejný. Tak, další otázka. Man, yeah, I have the question, we already spoke about it. What would you recommend like for barbers who are like starting their career, ty vole?
It's a hard question because you don't know. It's many people start now barbershop, yes? Because they know it that, yeah, barber, it's not much in Czech. Or like, okay, I will be barber to have money. So only this is, it must be not thinking. Okay. You have to do it like hobby, like you like it. Don't do it for money. So this is what I will. This like is your to- recommendation. Yeah, what I will say. Like the first if one. if you want to be barber, do it from your heart, like stop percent or working on it, but don't do it for money or cheat you for money, of course, man. But it must be, It must be like first that you like it and then the money. yeah, and then the It money. has be or like, cheat you. OK. Já jsem se vlastně jsem se zeptal Bouva, co by doporučil vlastně začínajícím holečům. A on by jim doporučil hlavně to, aby tu práci nezačínali kvůli penězům, ale kvůli tomu, aby to měli rádi třeba z toho, jako, že to má jako hobby, potom by to začali dělat vlastně, kvůli penězům samozřejmě taky musíte se nějakým způsobem uživit, ale že by bylo dobrý, kdybyste k té práci měli nějaký vztah. And my favorite question, for you, what is the ideal barber? What mean ideal barber? Like what for you is like perfect barber? What does it mean in your eyes, ty vole? Like Perfect let's say barber. like perfect fade or perfect service or perfect haircut. For me, the first one is the fade, man. Dostracana, you know what I mean? Yeah, I don't know how to say it in English. It must be stop percent clean. Okay. Yeah, this one. And then it will become in the service, then it's coming his personality. Okay, like not the bad person, let's say something like. I don't care if he's bad person, man. Okay. He just give me good haircut. And Okay. Yeah. And this is for you like perfect barber. No, this is perfect barber. So- must be stop percent. In the your fade. case, is about the fade. Keep fade, it man. clean. Sharp, clean is Okay. this one. Yeah. Let's say like perfect contour as well. Sharp, man, everything. Yeah. Já jsem se vlastně zeptal Boua, jak v jeho podání vypadá perfektní barber. A vlastně u Boua je to všechno o tom fadeu. Pokud je prostě pěkný, čistý fade, to je pro něj úplně to nejhlavnější. Až potom dál jsou další rysy, jako jeho vlastně nezajímá, jestli ten holeč bude jako charakterově nějaký prostě extra špatný nebo něco podobného, ale jemu jde opravdu o to, aby ho prostě dokonale ostříhal a všechny další věci jsou vlastně svým způsobem plus. Man, and I think that was the last question. Man, is there something you would like to add for people? Like, is there something you would like to say, like which I didn't ask about you? You would like to have like some question that you would like to answer about? Yeah, I would like to say to people like this conversation what we have today between you, that it's there like not. I know that it's different things that we have between here and there, and almost I don't remember more things. I would like to give you more things because I'm here almost 2 years or something like this. But it's just different idea and about work and this is. And I would like to say to the people who start to be barber because I started from 14 years and I'm starting working on this. Man, how long do you cut, ty vole? 8 years. 8 years? 8 years, man. Okay. Yes. Man, how old are you? What do you think? Give me something. Man, I think you're 25, ty vole. 26. 26, ty vole. So you're cutting from 18. From 18, yeah. Okay. And then you was in a school, right? Yeah, in school. 3 years or 2 years? Or how was it? 1 year. 1 year is man. a school. In Czech, I know that 3 years, no? Man, and you told me that the school is much like higher quality in Morocco, man. You told me that like here is učňák, man, and is all of the other barbers tell me like in učňák you teach yourself hovno about cutting, but you told me that in Morocco, man, is good quality. Man, 1 year and you are perfect. Man, I know it. I know some friend. They have škola here in Czech, man, for 3 years. Yeah. Man. So 3 years you must be professional. And they cut hovno. Man, and they cut hovno. So but this is there, they learn you, like example for the škola what I have, maximum 1 year, they learn you about the old school, how to cut in, and about the modern haircut. But man, perfect. 1 year you are very good. So after 1 year you are ready to go to have your own barbershop. Yeah, you are ready, man. Proto já jsem se zeptal Boua vlastně, že Bou stříhá už 8 let a vlastně v Maroku se holeč učí 1 rok. Tady
vlastně se kadeřníci učí 3 roky a on vlastně všichni vám řeknou, že po 3 letech, když vyjdete z učňáku, tak všichni holiči mi řekli, že uměli úplný hovno, že to vlastně byla katastrofální ta úroveň, když to v Maroku po 1 roku vyjdete opravdu jako profík, jo? Tam jste prostě fakt jako ready do boje a oni vás naučí perfektně učit. So the teacher in Morocco, he can be also a good barber, let's say. It must be. It must be. In Czech it's not common. Not common. No. In Czech you can cut hovno and you are going to teach someone else. Man, and it's normal. We even have, I would say, like good teachers, but man, if the teacher is like nothing special, man, he can still go to teach. In Morocco it's not possible. Man, it's not possible. It must be. Hele, v Maroku vlastně ten učitel musí být vystříhaný prostě profík, jo? Prostě z praxe, tam prostě neexistuje, že by přišel někdo, kdo se naučil jen tak někde to šmrdlat a šel by to učit, jo? V Maroku prostě musí být ten učitel opravdu profík, jinak by ho tam nikdo nebral vážně. To by bylo všechno k tomu rozhovoru, co bych chtěl říct. Všechny vlastně, kdo jste v okolí Žďáru nad Sázavou, tak bych vás hrozně rád pozval tady k Bohovi do Žďáru, protože to je jeden z největších profesionálů, s jakým jsem se kdy v životě setkal. Jsou ještě samozřejmě další lidi, ale Bo patří mezi absolutní špičku. Je to vlastně, co vám řeknou všichni Bohova zákazníci, je to výborný sympatiák, všichni prostě za ním jdou v první řadě kvůli tomu, že je to sympatiák. Už musím říct, že už se naučil o dost víc česky, takže se toho nemusíte bát. A Boua určitě najdete v centru barbershopu. How is the street? Nádražní 26/11. Ulici jste slyšeli sami, je to ulice Nádražní 26/11. Ten barbershop je opravdu nádherný, takže bych vám chtěl všem doporučit, kdo se chcete nechat velmi kvalitně ostříhat s jedním z nejlepších fejdů, co můžete v České republice dostat, tak vám můžu doporučit Boua. Man, tell me how is your Instagram, for example? You have like Bo Hermania? Yeah, Bo Hermania on Instagram, yes. And there, like, they can find you. Yeah, they can find me in Bo Hermania in Instagram and in the Facebook and on the YouTube. Odkaz tady na Boua, na jeho Instagram vám hodím přímo sem do videa a samozřejmě dolů do popisku. Man, it was pleasure to be in Žďár nad Sázavou, ty vole, man. The barbershop is perfect, man. It was good to see you again, ty vole. I wish you a good luck, ty vole. I wish you good luck. Takže mějte se všichni hezky, jsem hrozně rád, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího videa a já vás zdravím teďka ze Žďáru nad Sázavou. Ahoj, čau.